Naše Julínka se nám narodila nečekaně 30. prosince 2015. Narodila se v 17.05, vážila 850 gramů a měřila 32 cm. Byla maličké miminko. Po narození křičela a sama dýchala. Pan doktor ji odnesl hned do inkubátoru. A první, kdo za ní šel, byl tatínek. Mě donesl Julinčinu fotku. Asi po 3 hodinách jsme za ní šli společně. Přes slzy jsem do inkubátoru neviděla. Byla tak maličko a bezbranná. Ale byla naše a krásná. Snažila jsem se jí co 3 hodiny odsávat mlíčko. A chodila jsem za ní do inkubátoru. S tatínkem jsme za ní společně jezdili asi co druhý den. Vozili jsme jí mlíčko a povídali jsme jí do domečku. Julinka měla hodně problémů a bojovala o život. Ale my jsme věřili a doufali, že všechno bude v pořádku a naše holčička to zvládne. Dnes má skoro 5 měsíců je na světě. Korigovaně má 1 měsíc a 3 dny a váží 3800 gramů 50 cm. Je strašně hodňoučka, 7x za den papá, dělá nám jenom radost. A já mám i to štěstí, že mám báječného manžela, který mi je vždy oporou a vždy při mě stál, když to sám měl těžké a taky se trápil. Strašně moc ho miluji a vím, že on je ten nejlepší táta pro naši Julinku. Hodně. Pro mě Julinka, manželka, Lucinka. Hodně vděčíme i babičkám a vlastně celé rodině. Pomáhali nám a myslí na Julinku. A nejvíc děkujeme za Julinku milovaným sestřičkám a doktorům, kteří se o ní vždy krásně starali a i s námi vždy krásně mluvili a chovali se k nám krásně. Vděčíme jim vlastně za Julinku.